Dobrý den, mé jméno je Zuzana Wolfová, pracuji jako přípravář staveb pro firmu POR. Jsem tady krátce od prosince a už je to asi 12 let, co dělám v oboru. Prošla jsem si různé pozice a posledních 8 let dělám přípraváře a tam mě baví nejvíc. Náplní práce přípraváře je spousta činností. Potřebuje si zkontrolovat projektovou dokumentaci, rozdělit si činnosti, které se tam budou dělat, poptává dodavatele, dělá si seznam firem, prochází to s kolegama, následně se s těmi dodavateli projede několik kol výběrového řízení. Přípravář vlastně dokončí výběrové řízení, udělá schůzku s dodavatelem, kde si domluví základní smluvní podmínky. To je jedna činnost přípraváře. Druhá činnost je, že je potřeba se věnovat i té stavbě, což mi přijde fajn, že tady v PORu přípraváři sedí na stavbě a je teda potřeba být v kontaktu s tou stavbou jako takovou i se stavvedoucíma, hlavně komunikovat ohledně termínů, změn, rozsahu té činnosti a taky potom následně, když přijede materiál, který přípravář objednává, tak ho musí taky převzít, zkontrolovat, jestli to přišlo. Ta komunikace přípraváře vlastně je jak se stavbou, tak s investorem. A to mě na tom teda baví asi nejvíc, že vlastně řešíte všechno dohromady a najednou. Se stavvedoucím to máme tak, ty činnosti, že to běží paralelně. Přípravář má na starosti hlavně ten tendr a následně předává informace stavbyvedoucímu. Ta komunikace tam probíhá vlastně po celou dobu stavby. Když se s někým na něčem domluvím s kolegů, myslím i ve vedení, třeba na nějakých benefitech nebo na nějakých domluvách ohledně třeba pracovního rozsahu, ale i s kolegama, když třeba se dohodneme na nějaké výpomoci nebo během dovolené, když je člověk pryč, tak může se na to spolehnout, na všechno. Bezpečnost práce na pracovišti samozřejmě dodržujeme, máme k tomu různé komponenty, nástroje, vybavení. No myslím si, že holky by měly se víc objevovat ve stavebnictví, hlavně proto, aby tam byla lepší nálada a atmosféra. A aby ty chlapi nemluvili tolik sprostě. Novému kolegovi bych vzkázala, ať se nebojí a přijde na konkurs a ať se naučí spoustu nových věcí a se mu tady líbí.